Každé úterý přichází pan Rychna na poštovní úřad 415, aby vyzvedl ze schránky došlé dopisy. Jsou na nich razítka z celé republiky. Ale mají i zahraniční adresy. Jsou psané strojem i neumělou rukou. Poštu odnáší na Žižkov do bytu paní Atanasovové. V kuchyni zpívá kanárek, ale je tu i psací stůl, pořadače, razítka, kartotéka. V tomhle bytě je to tělo totálně nasazených občanů za druhé světové války. Totální nasazení za okupace. Víte, že jsme se učili o totálním nasazení? Četl jsem o tom i pár věcí. Nějaké opevnění před... Ne, nevím. Že to, ty naši český lidi tam nasazovali na práci. Já se o to moc nezajímám. Prosím vás, na něco, půjdu, zkusit to smažte. Co mi to říká hodně? Proč? Nepovídejte. Na co to bylo? Na co to bylo, jak to bylo, jakým způsobem, proč to bylo? To bychom se museli vrátit až do 19. století, respektive až do středověku. Za okupace si. Já říkám, že se musíme vrátit, ale... Totální nasazení u nás? Nevím. Bohužel nic. To pro mě se neptejte. Totální nasazení, tak to byly ročníky 1921 až 24. V Německu některé lidi přitom přišli o život a Karel Ptáčník o tom napsal knihu ročník 21, která byla několikrát zpromována. Já nevím, nechte mě žít. Filmový zpravodaj, prosinec 1944. Česká mládež ročníku 1924, nasazená k přeškolovacímu výcviku v Říši, se vrátila po 10měsíčním pobytu domů do protektorátu. Komentátor už ovšem neřekl, kolik mladých lidí ještě v Německu zůstalo a zůstane až do konce války. A kolik z nich se už nevrátí nikdy. Zpočátku to byli dobrovolníci, nebo takzvaní dobrovolníci. Nezaměstnaní, především uprchlíci ze Sudet, dostali na vybranou. Pracovat v Říši nebo se vzdát podpory v nezaměstnanosti. Potom ale, co statisíce Němců odešli na východní frontu, byl zmobilizován ročník 21 a 22. Na podzim 1942 odjížděli první transporty. Chlapce oblékli do uniform z vykradených vojenských skladů poražené Evropy. Zařadili je do polovojenských organizací, kterým veleli vojáci, SA-mani, Lagerfíreři. Jako byla například Totova organizace, Technische Nothilfe, organizace Lej, útvary hasičů, Luftschutzpolizei. Odklízeli trosky, vyprošťovali mrtvé, odstraňovali nevybuchlé bomby. Přesouvali je podle potřeby z místa na místo. Pracovali na západním valu od španělských hranic po celém pobřeží. Stavěli letiště, ponorkové základny až za polárním kruhem. Trápili je štěnice i vši. A především, všude byl hlad. A také umírali. Při práci, nemocemi, při bombardování. Tolik se to lišilo od propagandistických snímků, které točila Aktualita. Teď budete jako přicházet. Všichni se usmívají. I ten malý v té kukle se usmívá. A vítáte se staršími kamarády. Ano, tak. To je krásné. Ještě záběr lágru. Ne. Dáme sem lavičku. A ještě jednu. A teď jsme na procházce. Jdeme hezky zvolna, díváme se nahoru.
Sanssouci, bez starosti. To je ono. Takhle svoje kamarády viděl fotograf Zdeněk Tmej. V 40. roce to nebyla žádná legrace. Víte, protože já, když jsem tam odjížděl z Masaryčky, že jo, tak zrovna ty ampliony hlásili Sondermeldung, že jo, a kolik potopili velikoregistrovaných tun a já nevím, co všecko, a že Stalingrad byl dobit. Tak to nebyl zrovna příjemný pocit, jo, a mít papír, na kterým mám napsáno do konce války. Jo. A ovšem mě v životě, když někdo ublížil, tak to vždycky odnes patřičně. A v daném případě jsem přijel do té Breslau. A byl jsem tam 2 dny. A načež byl zase Sondermeldung. A to už to bylo zvošklivý s tím Stalingradem. A za měsíc na to byl smutek. Protože Paulus s tím vojskem se tam vzdal. Jo. Když jsem přišel do toho sálu, tak jsem řekl, Ježiš. To je jako v Gorkýho na dně tady. Jo, to je úplně prostě inscenace divadelní. A tady jsem přímo já na tento obrázku. A ten obrázek jsem udělal záměrně kvůli tomu, co tam je vzadu, ten kluk, jo, který tam stojí a čte dopis. A zároveň se opírá o tu káru a brečel jako želva. Ovšem samozřejmě to moje fotografování bylo podezřelý asi Lagerfiererovi, jestli on mě udal nebo kdo, to už nevím. Tak tam přijdu, že jo, a on říká, Hertmej? Já říkám, ano, ano. A on říká, Sie fotografieren da, ja? Já jsem říkal, ano, ano. Was? Měli takový ty ostrý otázky. Já jsem říkal, no, kamarád, no, zo, jo. A on říká, můžete nám to ukázat? Jsem říkal, beze všeho. A já jsem to měl nakopírovaný na pohlednice, to jako vždycky v noci, jak jsem dělal na té umývárce, že jo. Tak jsem mu to takhle podal. On takhle listoval ty fotografie. Jak je dával pod sebe, tak jsem si najednou vzpomněl, že tam je ta fotografie, tadyhle ta, s tím Hitlerem. Jo? A ještě takhle, jako, jak je jako s tou šňůrou pod krkem, jo. Tak jsem říkal, no tak to je konec, tím to končí, že jo, až na to dojde, tak se vezu v té Mercedesce. A teď jsem byl náhle šokován, protože on se dostal na tu fotografii, na tu se jen tak letmo podíval, dal jí dospodal a obracel dál ty fotografie, že jo. Jsem říkal, jak to je možný, že takovouhle polopatistickou fotografii a on si toho vůbec nevšiml. Ovšem, teprve později mě došel ten důvod. To byli fanatický nacisti, který nějaký šlus a Hitler, to jim vůbec nešlo dohromady. To šlo dohromady mě a kamarádům, že jo, ale jemu ne. Těžká doba žádá tvrdá srdce. Rok 43 znamenal obrat ve válce. Stalingrad, Kursk, ústup v Africe. Hitler vyhlásil v lednu totální mobilizaci. Armáda potřebovala více zbraní. Totální válka a totální nasazení. Ve 44. roce bylo přinuceno v Německu pracovat 1 690 000 Poláků, 1,25 milionu Francouzů, 250 000 Holanďanů, 750 000 Italů, 2 800 000 Rusů, zbytek zajatců, který nepomřel v zajateckých táborech, a civilistů pochytaných komandy po vsích a ve městech.
Celkem bylo v předposledním roce války podle německých údajů na nucené práce nahnáno 7 milionů 900 tisíc lidí. V protektorátu byl povolán celý ročník 1924 a po něm i mladší ročníky. S několika lidmi, kteří nasazení prožili, se nyní setkáme. Jedním z nich byl Ctibor Motl a také jeho paní, s níž se v Německu seznámil. Po takzvané lékařské prohlídce, kde nás nastupovalo 5 najednou, bylo řečeno, je vám něco? No v 18 letech většinou člověk řekne, no co by mě bylo? No tak není mi nic, no tak schopný, dalších 5 a tak dále. A do týdne jsme dostali předpřikazovací výměr, ve kterém bylo už řečeno, nikam se nevzdalujte, každou změnu bydlište hlaste a čekejte příkaz k odjezdu transportem. No a ten příkaz na sebe nenechal dlouho čekat, zase během těch týdna 14 dnů přišel přikazovací výměr, ve kterém už bylo, pokud se nedostavíte k odjezdu transportem, budete pokutován 100 000 pokuty nebo půl rokem vězení, potom až v roce 1944 už to byl celý rok vězení, nebo oběma těmito tresty najednou. Dvě přítelkyně, herečka paní Libuše Havelková a paní Jarmila Atanasovová. No tenkrát na tom nádraží nám dali věnec buřtu, bokník chleba a hrála dechovka nám na peroně, jo? Když jsme jeli z Masarykova nádraží, jo? Celý vlak nás odjížděl. Takže za zvuku dechovky s buřtem věncem buřtu a s bochníkem chleba jsme odjížděli. Toto. Zima byla strašná, to bylo konec ledna, začátek února, jo? Mrazy veliké, jo? V tom vlaku se netopilo. No, dorazili jsme do Berlína a tam hned první noc to bouřilo. Měli jsme strach. Nejhorší bylo to vyrvání prostě z domova, jo, protože jsme nevěděli, co nás čeká, nevěděli jsme, co je doma, že? Ač po každém náletu jsme psali povinně lísteček, korespondňák, nic jiného tam nebylo, než po dnešním náletu, a ten byl třeba 3x za noc. Všechno v pořádku, jo? Pak, když jsem přijela domů, tak maminka toho měla takovýhle štos. Nejhorší bylo to vytržení z vlastního prostředí, to donucení, to zotročení, že nás odvlekli, kam jsme nechtěli. V Berlíně jsme byli 5 měsíců a potom zase 6 měsíců v těch Solných dolech. Tam jsme dělali totéž, co jsme dělali v Berlíně, to jest do V2 optický přístroje. To je bývalý skladiště vlastně a v tom skladišti prostě přehradili 3metrový, ty. A tady bylo na té jedné světnici 40 lidí. Tadyhle byli Rusky, tady jsme byli Češky a pošta byla vedle. Takže umývárna byla jenom takhle, to byly takový obrovský kola, mramorový, betonový, teda, že je u toho 6 kohoutků a teplá voda žádná, pouze ledová. Tam vzadu to je ten komín, který je vedle té těžní věže. A kolem právě byly ty pole, kde byla ta mrkev, na kterou jsme pak velice rádi chodili, protože jsme měli hlad. Takhle to vypadalo v tom lágru, v těch dolech vevnitř, to byly chodby. Ty koleje vystupovaly takových 15 cm nad úroveň. Když nahoře napršelo, tak se buď capalo po kotníky v blátě, anebo se šlo po těch kolejích, že jo? Když se sklouzlo, tak jsme tam byli celí. Když si vzpomenu, co jsme vyváděli, vždyť to bylo nebezpečné, všelijaké sabotáže, takové hlouposti všelijaké, jo. Řezali jsme si nohy, jo. No dobře to dopadlo, žádná šlacha na to nepraskla, takže zůstala jenom jizva, ale vy to
pracovali někde se na sanice, takže se nemusela pracovat. Sabotovali jsme, jo? Nebo si vymýšleli takové, že kartáčem si natloukli pokožku, až se pory otevřely do krve, a pak se tam vetřel nějaký česnek nebo cibule, prostě nějaká silice, která to podráždila. Udělala se takovýhle puchýř, ten samozřejmě, že ošetřili. No a jednou jsme seděli takhle smutný, protože zavřeli jednoho našeho kamaráda. Šel kolem ten dyk a když šel naspátek, tak nám dal tohleto. Samozřejmě, když jsme to viděli, tak jsme se začali řechtat. Příště, když šel kolem, tak nám strčil tenhle lísteček, že to takhle je veselý. Vidíte, a píše Holanďan, stále smutný, stále veselý. No nejhorší asi na tom bylo to, že nám bylo 17. Dnešní 17-letý lidi, to už je úplně něco jiného, než jsme byli my tehdy. My jsme byli takový strašně dětský ještě, že jo, to ještě maminka nad námi držela pořád ochranou ruku, nebyli jsme zvyklí takhle jako dnešní 19-letí lidi, už si myslí, že jsou úplně hotoví lidi a už na rodiče tolik nedají. Ale nejkrutější asi bylo to, že jsme prostě byli vytržený z těch domovů a tam úplně sami a úplně v cizím, takže ty děvčata moravsky, který třeba vůbec neuměli německy ani slovo, pro ty to bylo dost krutý. Tam jsem poznala, co to je skutečně nemoc z touhy po domově. Němci tomu říkají Heimweh. Oni mi to potom vysvětlili. To člověk nemyslí skutečně na nic jiného než domů, domů. Maminka, domov, Praha. Jo. Touha strašná. Skutečně na nic jiného se nemyslí. Do Německa museli i lékaři. Byl mezi nimi i doktor Vojta. My jsme byli nasazeni jako pomoc v civilních nemocnicích, když němečtí lékaři museli jít na frontu. A bylo to taková akce v 43. roce, kdy bylo asi 200 doktorů tady lékařů z protektorátu. Já už jsem tam jel jako erudovaný v ortopedii a v chirurgii. No a byl jsem nasazený v okresní nemocnici v Gardelegenu, to je blízko Magdeburku. No a tam prostě jsem strávil celou tu dobu až do konce války. Ta doba tam byla dramatická, protože nejen pracovně normálně chirurgie, ale byla tam ta válečná chirurgie, protože po těch náletech, které byly tam na vlaky a třeba z leteckých bojů zřícené letadla, takže té práce bylo takové ty dramatické velmi mnoho. To byla civilní nemocnice a pro cizince byl ve dvoře takový ten typický barák, jak jsou ty baráky váleční, co byly. No a tam byli cizinci, tam jsem měl medika jednoho francouzského, který nebyl ještě teda přirozeně hotový a dělal tam takovou vyšší ošetřovatelskou práci. No a s tím jsme spolupracovali, tam jsme měli tak 40 postelí. A to bylo trvalé obsazené, protože odsud jsme nepropouštěli nikoho, dokud jsme nepotřebovali pro někoho jiného. Jedna věc tam byla, že jsme měli možnost tam vysloveně tu péči v daných podmínkách co nejvíc zlepšit, no a ty pacienty tam držet co nejdýl. A další možnost, která byla, bylo to sice s vysokým rizikem, ale nikdy se nám naštěstí nic nestalo, že jsme ty pacienty pracovně zneschopnili. Takže on, řekněme, byl po operaci, no a řekli jsme, ten už práce není schopný a on třeba odjel do Francie ještě ten týž večer, no a byla to určitá odvaha, no ale vycházelo nám to. Radovan Lukavský tehdy studoval na konzervatoři. Celý den jsme jezdili po republice. Ten vlak, vždycky ty vagóny přeřadili, jeli jsme na západ, pak jsme jeli k severu. Jako velká nálada nějaká tam v tom vlaku nebyla. Najednou byla zastávka Štauding a z našeho vagónu nás 20 asi tak, co jsme byli z toho Poděbradského, řekli vystoupit. A naložili nás na lokálku a dojeli jsme do Vakštatu. Ještě jsem teda neřekl, že vlastně se ukázalo, že ten Vakštat je Bílovec, Štauding Studénka, čili že nás převezli jenom za hranice do Ostsudetenlandu, do východních Sudet a byli jsme vlastně doma.
A v té fabrice byla spousta Slezanů, víte, místních tedy, že? Ale byli tam i Němci a můžu říct, že tam byli většinou dost slušní lidé. Takže my jsme najednou měli pocit, že jsme v závětří, protože vím dobře, když jsme se pak setkávali s kamarádama, kteří byli na západě, víte, v těch těžce bombardovaných městech a fabrikách, ty měli tedy strašný život. Takový to nebezpečí, který třeba zažívali tam někde jinde při těch náletech, my jsme nebyli úplně bez rizika. V té fabrice byli ze začátku taky angličtí zajatci. To byli frajeři. To, když jsme třeba navázali kontakt, nepotřebujete něco? Vlněný plavky, že by potřeboval, to bylo k nesehnání ani v celém protektorátě, víte? A místo nich přišli Rusové, to všem byla bída, to byl skutečně pochod smrti, poněvadž to šli zubožený, prostě, víte, no. Pak jsme s nima měli takový ty tajný schránky, že jsme jim chleba, nebo co jsme dostali z toho, že jsme jim dávali, protože oni byli strašně vděční za všechno a neměli nic. A jednou tam jsme s tím jedním jsem tak jako mluvil, přímo na lágru, přivezli nám piliny do pilináku a říkal, jak je u vás? A on říkal, no, tak jakože ptíc mnogo, víte? A jeden kluk, ten kamarád seděl u toho, říkal, co jako, a pamno, že je tam hodně ptáků. Říkal, žírné země. A ten říkal, že tam žerou žemle, jo, víte? No, takový úplný drobnosti. Víte, co bylo krásný? My třeba jsme večer zalehli, teď my jsme to vytápěli piliňákama, takový veliký buben, a on byl rozžhavený tak, a když se zhaslo, a jen tedy žhnuli ty kamna, a teď třeba někdo z nějaký tý posledek řekni nám něco. A já jsem si tam po těch večerech někdy přeříkával celý svůj repertoár ze školy, když jim člověk říkal malověrní, čas kosti žerný jenom krásu dal, myslete na chorál malověrní, víte, tak myslím, že to mělo pro ty kluky takovou nějakou povzbuzující sílu. Mě přidělili do fabriky k takovému Němci, takový to byl smutný, zádumčivý starší pán. Pochopil jsem po čase proč, protože když jsme třeba v kovárně žhavili věci a potřebovali jsme jako věci kovat, tak jednou tak koukal dlouze do toho ohně a povídá, kolik je vám let? Já povídám 23. A jako mýmu synovi. A já povídám, a kde je váš syn? Hloupě jsem se zeptal. On říkal, in Krieg. A zmlkl a div mu neslzeli oči a dlouho jsme se dívali na to rozhavené ohniště, víte. Takže to byl hodný člověk. A můžu říct, že mě vyučil. Já jsem pak dělal tovarišskou zkoušku jako zámečník, nástrojař, ano. A byl jsem v té fabrice pak jako nástrojař Einsteller, seřizovač prostě, no. To bylo všechno v pořádku. Přidělili mě pak ovšem jako vyučeného k jednomu, tedy naci. Ten chodil v holinkách, v rajtkách. Tady na zadku měl revolver a říkal tam těm Němkám, ale i Slezankám, říkal, ta zápich Audi Čechn, to, že má na Čechy. A ten měl, to bylo taky krásný, ten měl nad ponkem desatero nacionálního socialisty. První přikázání bylo Der Führer hat immer recht. Vůdce má vždycky pravdu. Já nevěděl, proč je tam ještě nějakých dalších 9 přikázání, víte? Jo? Ale to pro něj bylo prostě úplně posvátný. A jenom byl takový jako korektní a říkal, já, tedy Češi, kteří budou umět německy, die werden gut haben, ty to budou mít dobrý. Všichni ostatní půjdou za Ural. Taky se stalo, že utek, ale běda, když ho chytili, poněvadž šel do koncentráku. Jenom na 6 neděl. A to bylo moc ošklivý.
Poslali mi telegram, otec mi poslal telegram, že matka umírá. Já jsem jako neváhal, skočil jsem na první vlak v Mnichově a jel jsem směrem Vídeň. Ve Vídni jsem přestoupil na Nordbahnhof a odsud jsem jel domů. Já jsem původem od Moravských Budějovic z Jaroměřic nad Rokytnou. Když jsem přijel domů, tak matka ještě žila. Žila ještě 3 dny a tak jsem vyčkal až jejího úmrtí, potom ještě jejího pohřbu a to už se nesmí tak dlouho jako být z práce. Já jsem byl nasazen v továrně Bayerischer Motorwerke a oni letadla potřebovali. Chytli mě v Hallainu, pak mě zavřeli v Salzburku. Tak hlad, to je asi tak, když dostanete takový jeden malý krajček chleba na celý den ráno, k tomu trošku černý brindy v poledne, jenom vodu s řepou. No a k večeři zase už nic. Jo, protože to se přišlo, když se chodilo na práci, tak se přišlo asi tak v 9 hodin večer. Do 11 hodin byl apel, pak jsme šli si lehnout. Ráno ve 4 už se šlo na apelák, protože ve 4 hodiny už se rozdělovali komanda, kam kdo bude pracovat. Oni ho tam vyhladověli a ten přišel polomrtvej hlady. Já jsem takovouhle scénu zažil. Já jsem zrovna byl na lágru a najednou ten jeden kluk zrovna vlít. Věděli jsme, že ho chytili a že to nějak tam se už vědělo. Že... A najednou vlít na ten lágr. Úplnej muzulman, prostě úplně. A přitom to byl kulatej Čecháček, jak vidíte na některých těch fotkách. A zrovna na stole byla ta miska s tím eintopem. Tak, jak jste viděl na té fotky. On přilít k tomu stolu, namočil tu celou hlavu do toho a se to poje jako prase to začal lemtat. Jo. To byla příšerná scéna. Já jsem nebyl štom to ani vyfotit. Jo, prostě to bylo hrozný. Já jsem ho musel tu hlavu mu strhnout, říkám, ty blbče, teď prostě se zabiješ, to prostě není tak. Ale tadle to, když pak přišli ty kluci z práce a viděli ho, no tak to se, ty oči. Svaz provedl podrobný průzkum 5000 nasazených. Každý 6. z nich byl v trestném táboře, takzvaném Arbeitserziehungslageru, nebo jinak vězněn. Každý 7. utrpěl těžký úraz. Každý 4. vážně onemocněl. To všechno najdeme v podkroví chalupy pana Motla, kde má svaz svůj archiv. Jsou tu nejrůznější dokumenty, deníky, paměti, dopisy, stovky fotografií a reálií. Kolik bylo v Německu lágrů? Je to celkem tak na kolika, na 28 stránkách psáno. Takže a to je jenom z našeho archivu, pokud jde o ty další, kteří se nepřihlásili, takže těžko mohu přesné číslo říct, kolik jich bylo, ale pokud by se to mělo zakreslit do mapy Německa, tak ta mapa by byla poseta jedno město vedle druhého, kde byla jaký válečný průmysl, jakákoliv menší továrna, která se změnila ve válečný průmysl, takže by to bylo celé Německo. A nejenom Německo, byla by to ta Francie, bylo by to až za polární kruh. Vzpomíná paní Vlasta Kouřilová. Bylo tam těžko? No to je otázka taková, kterou by asi zodpověděl každý jinak, víte? Jistě, těžko tam bylo, daleko od domova. Bomby nám lítaly nad hlavou, jo, nálety velmi časté, hlavně tak od toho jara.
ale přesto tam bylo moc krásně z jednoho důvodu. Že totiž to všechno, to nepřátelské okolí, že válka sama, to sobectví, nenávist, nás tak úžasně stmelovala, že my, 2500 mladých, že jenom z jihozápadní Moravy, takže nás tak ohromně stmilovala v jeden celek, opravdu v jednu rodinu. My jsme skutečně vytvořili mezi sebou tak nádherné přátelství, které potom už jsme nenašli, když jsme se vrátili. Víte, ve vlastním třeba okolí, na vlastním pracovišti. Takže to, z tohohle hlediska bych řekla, že to byla doba velmi krásná, protože nás formovala v takové zocelené charaktery. Hrdé, s vědomím, že se musíme vrátit domů opravdu s nedotčenou ctí. 45 let po válce byl založen Svaz nuceně nasazených. Koncem války a po válce se vrátilo přes 600 tisíc našich lidí, co byli nasazeni nuceně v Německu. Z toho jí bylo na 100 tisíc s tuberkulózou se vraceli. No a 6 tisíc našich kamarádů tam zůstalo. Po válce, jak už to bývá, tak jsme se rozpochli po celé republice. Nastaly starosti s prací, zakládáním rodiny a tak dále. Takže to už jsme se potom neviděli. Ale tak, jak jsme prostě stárli a občas jsme se potkávali, no tak jsme přišli na tu myšlenku, že bychom se taky mohli sejít ve větším měřítku. Takže jsme se potom dohodli, že první setkání uděláme v květnu 1984 v Moravských Budějovicích. To se skutečně stalo, sešlo se nás tam přes 1000, neočekávaně mnoho. No a tak jsme se sešli ještě potom pětkrát, naposled v květnu 1990 a tam byl oficiálně založen Svaz nuceně nasazených za druhé světové války. Svaz má tak v poslední době asi 42 tisíce členů, ale totálně nasazených je povícero. Dnešní stav asi vypadá takový, že celkem asi nasazených podle kartoteky policejní asi kolem 80 až 100 tisíc. Všechny západní státy, ať už to byli Francouzi, Holanděni, Belgičani a další, už byli nějakým způsobem odškodnění za jako oběti nacistické perzekuce. Do jisté míry dostali nějakou částku finanční i Poláci, ovšem oni to nepovažují za odškodnění a chtějí skutečně dosáhnout pravého odškodnění od Německa společně s náma. Byli mladí, některým bylo teprve 17. Čas toho tolik vymazal. Bylo jich 640 tisíc a každý z tý se nevrátil. A přesto je pro poválečné generace jejich zážitek něčím tak vzdáleným jako 30letá válka. Pro mnohé současníky jakoby historie začínala až po roce 1945. Bylo jich 640 tisíc a zbývá jich necelých 100 tisíc. Tam, kde život už smazal účet, putují lístky se jmény sem do těchto krabic a kartotéka je rok od roku štíhlejší.